Byla nebyla jedna stoletá škola, která byla proslulá svými odbornými praxemi. Dnes se na jednu takovou praxi podíváme. Tak to sám nedám. Hoši, pojďte pomoct. Co tam flákáte? Pohněte sebou. Ty vole, to nedaj. To je šance. To chce kameníka. Puste mě k tomu. No to je dost. Teče. Teče, dobrý. Niky, když já tě nevidím. Ty vole, tak jenom máš to naopak. No jo. Ty vole. Ještě trošku. Stačí. A kolik? Asi 3 deci. To nevychází, to chce srovnat hladinu. Dělej vole, jedeme pozdě do prdele. Lepší pozdě než vůbec. Dělej to, stihnem. Tak píšáci, ucházejte! Ještě jdi! Tak! Tajný zaberou a zvedej, zabíráme! Tak pánové, jatříme! Začněte vydávat! Tátka je pestrá! Dramáde jako první! První kapre! Do vaničky. Táhni, až bude po zátahu. Tak máme tak, aby to nešlo. Umíte dělat? Nebo vám to dneska nezaplatí. Vedni to. Co to je? Tady ta ludra. Ty, ten chcípák. No jo, furt. Pánové, kam nemůže čert, tam nastrčí bábu. Thank you.
Ale, co pak to tady máme? Já vám dám. Jen, pánská stráž. More. Vaše doklady, pánové. Ne, pane, já to tady jen zkouším, to jako... My bysme tady nikdy nechytali. No? Vy byste tady nikdy nechytali. Tak prdel, si dělejte z plastelíny, ne ze mě. Jo. Pomoc! Ta píše. A tohle už jsem starý. Ty vole, co to je? Kurva, já nemám svůj klobouk. No jo, vole. Fakt, že nemáš. Čau, vole. Pánové, budete se mnou. Rudič, uvezu to? Ne. A teď? No jo. Dobrý. Hej, je to rozbitý, pojďte to opravit. Ty jo, zase práce, proč? No a tak to namíchej to. Ne, počkej. To je lepší. Pustě už tomu radši. To je bláto. To nelepí. No tak co budeme dělat, hoši? Jdem na jedno. Na patře zase mají věnec. Ale já to furt nechápu. Ve Tříje jsou nejvzornější za celý leta, co jsem tady. A na patře binec. Paní Pajerou, vy jste si spletla patro, to není možný, protože já jsem tam byla a tam bylo uklizeno. Jestli se tam něco stalo, tak to tam museli vynést asi někdo jiný, jo? Ale páté patro je vzorový. Tyjo, kde jsou? Vyvolá ředitel, co mě chce. No Pavle, ahoj, co pan mi chceš? Ahoj, jsem na pokusnictví a oni tady nejsou. Cože? Jak to, že tam nejsou? Jsme byli jasně domluveni. No jo, je středa. No tak mi je to jasný. Jasně, jo, no jo. Tak zatím, čau. Proboha, co se stalo zase? No oni zdrhej z praxe. Ježišmarja, to snad není pravda. Až je potkám, tak jim dám do držky. Jen počkej.
kluky, to jsem ráda, že jsem vás potkala, jak se máte. Dobrý. No, dá se to, no. Co kluci, nezlobí vás tam? Zlobí, hrozně. Já jsem tak ráda, že mám holčičku. Jo, to se nevím. Ty, to byl Vojta, nebyl? Jo. Základní vklad. Neprší. Nemám, hraj. Bereš dvě. Ty vole, ses posral. No, ty jsi taky dobrý. Tady máš zpátky, hajzla. A jsem ty. Matez, vole, ťukneme si aspoň na to, vole. Ševčo, vole, nemůžu, hraju. Ale vole, pojď ještě, hraju. A někdo tak chlastý, vole, někdo bej. Hraju. Tak ahoj. Kurva, kříž, co tady kouříte? Vy to sem. Zapálit lodě, aby... Matez, jsme v prdeli, to jsme. Čtvrtá, čtvrtá B, co tady děláte? Karty hrajete, vlastáte, to by vám šlo. No vybrám, pivo, ševčí karty, holky, to jo, to nic, holky tady, to, holky, frisko. Bez komentáře, Petrák, jo, samozřejmě, aby tady nechyběl hackerová na sadech, to bych se ani nedivil tomu, aby tady byl, že jo, Šinták, no jo, to je takovej maskot, že jo, to je třídy. No samozřejmě Honza, no, to bych tady nečekal teda, no, ale Lakl, no, to je jasný, to je úplně jasný, že tady bude. Tak, a tady jsme u slušného stolu, koukám, tady kdo nepije, rybáři, bez piva, to je nějaký divný, tak kde to máte schovaný? To by bylo úplně nějaký, strašně divný teda, tady to má figelice, vytáhni to, ukáž. No, že to máš tady, a nekecej, tam máš flašky, to je jasný, to se zabavuje. Kameník, no, to jsem tady nečekal teda, kameník. Ne, já jsem to taky ne. Aha, medal. Co to máš? Kolu. Pěš, kolu. Aha, Vojta, ty jde běhl dopředu, viď? Už tě varoval předtím, viď? Že tady máš návštěvičku. Ne. Kulík broš, pojďte se mnou. Tak pojďte s námi. A pojď. Dělej, vole.
A to je vše, přátelé, nic víc už se nestane.